No skvělý, mně zrovna vyšla knížka, takže ji samozřejmě vezmu sebou, já to prostě prach prostě využiji, přiznejme si to. Doba je těžká. Já bych ráda mluvila samozřejmě o otužování, protože bych velice ráda nakazila národ tímto velmi bolestivým sportováním. Takže ráda bych mluvila o otužování, ale v podstatě jsem přístupná čemukoliv. Já jsem ráda překvapována, tak uvidíme. Mám, je to teda takový detail, ale já miluju film Slavněný klobouk. On tam hraje, jestli si to pamatujete, jako malý chlapec. Přinese tam vypranou uniformu z čistírny. A strašně by mě zajímalo, jak k té roli přišel, kolik mu v té době bylo a jak vnímal celé to natáčení, protože byl obklopený fakt jako těma největšíma hvězdama. Tak to by mě hodně zajímalo. Mám trému, protože budu po strašně dlouhé době před diváky. Jako pan Kraus, dobrý, ale tak to si nějak dáme, ale já budu živá, živě, před lidma. Ty nádherný, já jsem to nezažila, ani nepamatuju, takže se velice těším. A jsem trošku nervózní, samozřejmě.